Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího Let's Play Deskofobie. Dnes budeme hrát hru, která se jmenuje Vzdor a uvidíte, jak budu dobře v ní vzdorovat. Každopádně je to solovka, je to relativně malá hra, zhruba tak na 45 minut, maximálně na hodinku. Uvidíme, jak rychle z toho dokážu vypadnout. Hru vydává v češtině vydavatelství Fox in the Box a budeme se ocitat někdy v roce 1936 ve Španělsku, kde se vlády ujímá generál Francisco Franco, což mimochodem mně přijde jako hrozně cool jméno, Francisco Franco. Myslím si, že by dotyčný člověk se mohl stát jednak samozřejmě nějakým despotickým vládcem Španělska, anebo by mohl založit rapovou skupinu na MTV a střihnout si třeba duet s Marky Markem. Mně přijde jako, že Francisco Franco a Marky Mark. Myslím, že by o tom MTV sáhlo. Každopádně Francisco Franco byl docela zlý člověk, i když samozřejmě hodnocení jeho vlády se liší. On třeba, pokud bychom si chtěli vypíchnout něco dobrého na něm, tak on třeba nedopustil vliv Ruska a zavládnutí komunismu ve Španělsku. On se komunismu velmi silně bránil i v období právě studené války. A to je něco, za co mu je vzdáván hold. Na druhou stranu během své vlády zavraždil někde okolo 180 tisíc svých odpůrců, což mi přijde jako docela dost. Takže určitě to byl krutovládce se vším všudy. No a samozřejmě, jak už to tak bývá, tak se mu postavila nějaká odbojová skupina. V našem případě to jsou makisté, kteří mimochodem jsou nejen ti španělští, ale jsou i francouzští makisté a o těch si povíme někdy příště, protože mám shodou okolností také deskovou hru, která pojednává o makistech ve Francii. Nicméně dnes se podíváme do Španělska, kde právě tato odbojová skupina povede válku proti Francisku Frankovi. Jinak historicky se jim moc nedařilo, on ve skutečnosti Francisco Franco je, dá se říct, rozprášil, potlačil, většinu z nich pozabíjel a pozavíral, a aby si pak v nějakých 83 letech velmi nudně umřel na selhání srdce. Každopádně uvidíme, jak na tom budu já, co se týče odboje a jak se mi podaří zahrát tuto hru. Já jsem hrál Vzdor už celkem dvakrát, přičemž poprvé jsem to projel na celé čáře. Po druhé jsem to vyhrál, ale bylo to takovéto vítězství vpravdě historické, což znamená, že se mi nepodařilo tu hru vyhrát nějak dramaticky. Měl jsem 15 bodů, v klidu to přiznám, což není úplně nejlepší výsledek. Uvidíme, jestli dnes se mi podaří zahrát více jak 15 bodů. Každopádně, když se nejdřív podíváme na přípravu hry, neboli na setup a na to, jak si hru můžete přichystat na váš herní stůl. Aby jsme toto video pojali i trochu jako videonávod a chápali jste, co vlastně dělám a proč to dělám. Tak v první řadě to, co uděláte, je, že si přichystáte nějaké mise, které budete se svými makisty podnikat. Já tady mám zničte opevnění, zničte železniční most, přepadněte frankisty v údolí a zajměte velícího důstojníka. To, jaké karty mi sem přišly, je vpravdě náhodné. Vy zamícháte všechny mise éry 1, což je tady v tom černém proužku napsáno, a z těch karet éry 1, tak si vezmete 4 karty, které si vyložíte do té herní oblasti. Následně si vytvoříte tady dobírací balíček, který je tvořen 3 kartami z éry 2 a 3 kartami z éry
třetí, což je vždy dvojnásobek těch karet misí, které v té hře najdete. Takže najdete tam 6 karet misí pro druhou éru, 6 karet misí pro třetí éru a polovinu z nich si dáte sem, přičemž ty z té druhé éry jsou samozřejmě na vrchu, třetí éra je ve spod. Každá ta karta mise má na sobě napsáno, kolik vojáků je v té misi přítomno, těch nepřátelských, těch, který patří Francisku Frankovi. To číslo je uvedeno vždy tady, což znamená třeba zničte opevnění, tak tam jsou nějací dva vojáci, to jsou tady tyto karty. Tady už jsou ty karty 3, tady jich je dokonce 5 a tady jsou 4, je to vždy napsáno na té kartě v této části. No a podle právě tohoto údaje, tak se tady z dobíracího balíčku ty karty tam vyskládají lícem dolů, balíček je předtím zamíchán. Stejně tak, jako si musíte zamíchat balíček civilních obětí, to je tento, jednoduše ho zamícháte, dáte si ho někde stranou, je to jeden ze způsobů, jak můžete tu hru prohrát. Pokud budete mít 5 obětí na civilistech, tady vidíte, že třeba tahle karta dává 1 oběť, tahle karta dává 3 a tak dále. Takže nechcete mít 5 obětí, jinak hru prohrajete. Prohrát se dá i více způsoby, třeba tím, že selžete na 2 misích, to si ostatně možná i ukážeme. A nebo se vám může stát, že vám na ruku přijdou jenom karty špehů a tím také tu hru můžete prohrát. Když hovořím o kartách špehů, tak tady jsou 3, to je zásoba karet, a další 3 jsou zamíchány tady do tohoto balíčku, což je balíček utajených makistů. To jsou makisté, kteří operují právě proti Francisco Frankovi, podnikají právě tyto jednotlivé mise a je můžu aktivně využívat, jinými slovy je to můj dobírací balíček. Tento balíček, který má úplně přesně tolik karet jako ten první balíček, tak to jsou moje rezervy. To jsou makisté, který možná se do hry dostanou, možná nedostanou, jsou to nějaké rezervy, kde já se budu snažit ty karty dostat sem. Když hrajete první hru, tak můžete udělat to, že celý tento balíček všech makistů zamícháte a rozdělíte na 2 poloviny, přičemž do těch skrytých makistů, neboli do vašeho dobíracího balíčku, přidáte 3 karty špehů a zamícháte to. Nic jiného dělat nemusíte. Pravda je taková, že v takovém případě budete mít o něco těžší hru, protože ne každou kartu využijete tak, jak si představujete, ne každá sedí k nějakému vašemu plánu, hernímu stylu a tak dále, takže daleko lepší je brát si karty vždycky po 2, otočit a rozhodnout se, tuhle kartu bych si dal do svého dobíracího a tuhle si dám do rezerv. A takhle si připravíte vlastně oba dva ty herní balíčky, následně tady ke kartám utajených makistů přimícháte 3 špehy, celý balíček zamícháte, tento také zamícháte rezervy a můžete jít hrát. To je celá příprava hry, nic víc na tom není, je to velmi jednoduchá záležitost. A koukám, že nemám, jo, tam mě chvilku vypadlo připojení, ale tak snad už to běží zpátky. Takže to je, jak se hra připravuje. Zase říkám, není to, kdo ví, jak složité, dá se to bez problémů udělat. Pokud byste chtěli, v krabici najdete potom sešit scénářů. V rámci tohoto sešitu potom můžete si připravit jednotlivé scénáře. Těch scénářů je tady několik, včetně scénáře historického, prvního, druhého i třetího, který dohromady tvoří kampaň a můžete si zahrát i rozsáhlejší hru. My to řešit nebudeme, ty scénáře jsou v podstatě variací základní hry, není to o tom, že by ty scénáře vám udělali úplně jinou tu hru jako takovou, napsali úplně jiný příběh. To ne, je to spíše taková malá variace, když už třeba tu základní hru máte více ohranu. Byť ta kampaň je docela zajímavá, možná, že se k ní třeba i někdy vrátíme, uvidíme. A nicméně můžeme se pustit do samotné hry. Ta hra je rozdělená na 4 základní fáze, respektive každý tah, každé kolo je rozděleno na 4 základní fáze. První je plánování, což znamená, doberete 5 karet na začátku hry. Já jsem měl štěstí, že jsem si nedobral žádného špeha, ale v dalších tazích si špehy určitě doberu. Někde v tom balíčku jsou tam konkrétně 3. A teďka můžu hrát karty, přičemž ty karty se hrají takhle náležato
a můžu je zahrát buď do levé oblasti a tím pádem vyhodnotím levý efekt, a je to makista, který zůstává utajený a v nějaký okamžik se mi vrátí zpátky, protože bude putovat na odhazovací balíček a pak zpátky tady do toho dobíracího balíčku a nakonec se mi zase dostane zpátky na ruku. Druhá možnost je, že ho zahraju do této poloviny herní oblasti a tím říkám, že toho makistu nechám prozradit a obvykle dostanu silnější efekt. Blbý je, že prozrazený makista následně odchází na odhazovací balíček prozrazených makistů a vrátit ho zpátky do ruky není nemožné, ale je to velmi obtížné. Standardně se mi to dařit nebude. Každopádně v první části hry, což znamená ve fázi plánování, já můžu využívat všechny efekty karet, na kterých je napsáno plánování. Tady vidíte, že je napsáno útok, útok, útok. To je něco, co si skovám až do další části herního kola. Ale tady na těchto dvou kartách mám napsáno plánování, plánování. Což znamená, že teď na začátku, kdy plánuji, že se vydám na nějakou misi, právě tyto efekty by vlastně pro mě mohly být zajímavé. A mohlo by to být něco, co mě může někam nasměřovat. Takže když se podívám třeba tady na Dominga, tak co on umí? Pokud já použiju jeho levou část, tak u jedné mise otočte jednu nebo dvě lícem dolů otočené karty nepřátel a poté jednu z nich odhoďte. To je velmi silný efekt, který třeba v tenhle okamžik je pro mě docela důležitý. Protože když se podíváte, všechny nepřátelé, které tady mám připravené, tak jsou lícem dolů. Což znamená, já nevím, proti komu stojím. A když tohle podcením, tak mě to v nějaký okamžik docela dost kousne. Takže já potřebuju ideálně ty nepřátelé odhalit. No a pokud bych Dominga použil třeba tady na misi zničení opevnění, tak si dokážu odhalit obě dvě ty karty, což upřímně mě docela láká. Ale v tento okamžik by bylo také dobré se podívat na efekty těch jednotlivých misí, co vlastně můžeme získat nebo ztratit, pokud tu misi podnikneme. Takže když se kouknu na zničte opevnění, tak tam je efekt obrany, což znamená v okamžiku, kdy já budu s tou misí interagovat a ona se bude bránit, když na ní zaútočím, tak jakmile zvolíte tuto misi, okamžitě odhoďte jednu libovolnou kartu makisty z ruky. Takže ve chvíli, kdy ji zvolím, tak přijdu o kartu z ruky. To se může zdát jako relativně slabé, ale není, věřte mi. V podstatě to, co mi to říká, je, že já musím ty karty zahrát na tu akci plánování. Jinými slovy, je potřebuju všechny vyložit tak, abych zahrál ty plánovací akce a nemůžu si je nechat tady na ten útok. A protože tady jsou docela silné efekty, tak to pro mě není úplně asi ideální. Na druhou stranu, proč ne? Možná, že jo, že to může dávat smysl. Takže každopádně tohle mě trochu limituje v útoku, ale dává mě to větší důraz na tu první část, což znamená na tu akci plánování. Kdybych se rozhodl pro zničte železniční most, tak ten má efekt porážky, což znamená v momentu, kdy se mi podaří tu misi splnit, tak by se tento efekt vyhodnotil. A říká, z jiné mise odhoďte jednu kartu nepřítele, otočenou lícem vzhůru či dolů. To je něco, co mi pomůže. Zbavím se nějaké karty někde jinde. Ale pozor na to, budu potřebovat cílu 8 na to, abych tu misi splnil. 8 je docela dost. Když se tady v rychlosti podívám, 2, 4, 5, 6. No, asi bych to dokázal. Takže i tato mise může netka v tom prvním kole přijít na řadu. Přepadněte makisty v údolí, potřeboval bych sílu 6 na to, abych ji splnil. A v momentu, kdy tu misi splním, tak by se vyhodnotil efekt na ní uvedený, který říká, že během nadcházející fáze odpočinek, což je na konci herního kola, si z balíčku utajených makistů doberte o jednu kartu více. To není špatné, vzhledem k tomu, že v dalším kole já velmi pravděpodobně doberu nějaké karty špehů, protože v tom balíčku jsou 3 a hnedka v tom prvním kole žádnou kartu špeha nemám, takže já si určitě nějakou doberu. A mít kartu navíc, to není špatný. No a pak tady máme zajměte velícího důstojníka,
Opět to má efekt porážky, což znamená, v momentu, kdy tu misi splním, tak by se vyhodnotil ten efekt a říká, odstraňte ze hry jednu kartu špeha z ruky. To je super záležitost, pokud na ruce nějakého špeha máme, což náš případ bohužel není. Takže já určitě nebudu chtít jít sem. Zvažuji sem, byť za cenu toho, že je tady spousta karet, anebo sem, protože to je prostě jako nejjednodušší, protože tady jsou jenom dvě karty, asi by mi nevadilo omezit ten útok, soustředit se hlavně na plánování. Ale víte co, já se asi nebudu toho bát a zkusím jít sem. A teď se na to zkusím připravit. Takže začneme plánováním, zahrajeme si toho Dominga, to je myslím karta, která je na ten začátek velmi dobrá. On samozřejmě na té druhé straně, o co já vlastně přicházím, tak má sílu 3 oproti síle 1 na té levé, takže tady by byl mnohem silnější. A navíc říká, že bych si mohl prohlédnout vrchní 3 karty z balíčku utajených makistů, to je tento, libovolný počet z nich odhodit a zbytek vrátit v libovolném pořadí zpět navrch. Což i pro mě znamená, že bych se třeba dokázal zbavit těch špehů, jo? To jeho vůbec není zlý, takže vůbec to není zlý. A to je, přátelé, základní problém této hry, protože všechny ty karty jsou prostě dobrý. Jsou prostě dobrý, já nevím, co mám využít, ale zkusím ho použít sem. Využiju teda akci plánování, protože jsme ve fázi plánování. A jak říká efekt, u jedné mise otočte jednu nebo dvě lícem dolů otočené karty nepřátel a poté jednu z nich odhoďte. Tak já se budu soustřeďovat tady na tu misi přepadnout frankisty v údolí, abych strašně rád přepadnul nějaké frankisty. A proto se potřebuju podívat, kdo tam je. Takže zkusíme, budeme to brát tady. To je vlastně dobře i špatně zároveň. A obě dvě ty karty mají velikou obranu, což znamená obranu 3, což znamená, že se mi bude tu obranu velmi špatně porážet, zejména s tím, že tady mám docela vysokou obranu 6. A tato karta má efekt porážky, což znamená v momentu, kdy se mi podaří toho žalářníka porazit, tak bych si dobral jednu kartu z odhazovacího balíčku utajených makistů. Z rekrutů, tak. Vemu si jednu kartu z rekrutů a odhodím ji na odhazovací balíček. Žalářník, když ho porazím, osvobodím prostě nějakého svého makistu. To chci, protože pokud v té hře je něčeho obrovský nedostatek, tak je to karet. Těch karet je strašný nedostatek a furt vám budou docházet. Žalářníka chci rozhodně porazit. Operátor vysílačky, to je pěkný hajzlik, protože ten pokud přežije, což znamená, že já ho neporazím, tak ke všem ostatním misím nasází dalšího nepřítele, což znamená, všechny ty další mise budou prostě těžší. Takže to je rozhodně nepřítel, kterého já se zbavím. Nezapomeňte, že to jsem udělal právě přes efekt tady Dominga, který říká, že můžu až dvě karty otočit u jakékoliv mise a jednu z nich odhodit. Dobrá zpráva je, nebo zajímavá zpráva je, že tohle to všechno ještě pořád neznamená, že já musím plnit tuhle tu misi. Já se ještě pořád můžu rozhodnout, že v rychlosti někam přemigruji a budu plnit něco jiného, pokud bych tady třeba otočil nějaké karty, které jsou pro mě zásadně silné. No. Adéla má karty útoku, takže to si ještě necháme. Carlos mi umožní dobrat si až dvě karty další, což znamená, že by jsem hrál víc karet. To není špatný, protože potřebuju dosáhnout docela velké síly. 6 a 3, a to ještě není, co se skrývá tady. Takže to je určitě karta, která možná ještě stojí za to a naplánovali bychom ho teda na tu pravou stranu, což znamená, že ho prozradíme, každý bude vědět, kdo je Carlos, ale ještě předtím, než on nám odejde na odhazovací balíček na tu pravou stranu, odkud se ty postavy špatně vrací, tak já můžu využít tady právě ten efekt vpravo, opět je to efekt plánování, což je tato fáze, a říká, dober si dvě karty z balíčku utajených makistů. No
A teď je otázku, jestli si nedoberu ty špehy. Ano, tak jeden tam je. A druhý tam je. Dobře, takže to začínáme v celku nehezky. Špech je karta, která vám prostě sviní ruku. Jo, prostě ji nechcete. A teď je otázku, jestli já si ji nedokážu třeba zbavit. A nedokážu. Tak to je špatně. No, každopádně teď končí akce plánování, kdy jsem hrál makisty a ještě předtím, než se posuneme dále, tak si zvolíme teda tu misi. Teďka, když jsem si zahrál nějaké karty, vyhodnotil jsem efekty plánování, tak musím říct, na jakou misi jdu. Jak jsem říkal, tato mise je relativně jednoduchá. Obrana 5, dvě karty nepřátel, dala by se zvládnout. Ale tato karta za mě osobně je lepší, protože budu si moct dobrat kartu, když zabiju žalářníka, tak budu schopen si získat tady někoho z rezerv. Já do toho zkusím jít, takže zvolím si, že přepadnu makisty v údolí. První, co se stane, je, že se otočí všechny karty nepřátel na té dané misi a zjistíme více, proti komu stojíme. Máme tady dva protipartizánské bojovníky, kteří říkají, že pokud přežijí dokonce vlastně tady toho mého útoku nebo toho přepadu makistů Fúdolí a makistů Frankistů, tak on říká, že otočte horní kartu z balíčku civilistů a odhoďte ji lícem vzhůru na hřbitov. Takže bych tady z toho balíčku odhalil kartu a dal ji na hřbitov. V momentu, kdybych tam měl 5 těch civilistů, ale fakt jako hodnotu 5, nikoli 5 karet, tak bych prohrál hru. Takže tyto dvě karty mě dokáží velmi silně posunout směrem k prohře. Pěšák jako takový je taky pěkný parchant. Jako tady ani jako nečekejte, že by byl pro vás něco dobrého. Pěšák má akci obrana a ta říká, že dříve, než porazíte ostatní nepřátele, musíte porazit všechny pěšáky. Jinými slovy, já nemůžu zaútočit na žalářníka nebo proti partizánského bojovníka, dokud neporazím tohohle blbýho pěšáka. No, ale protože už mám dvě karty špehu, tak je relativně zajímavý si dobrat další karty. Já zahraju Adélu na pravou stranu. Teď už můžu hrát pouze efekty, které říkají útok, nikoli v plánování. Plánování je za námi, teď je fáze číslo 2, která se jmenuje útok. Útok Adély, pokud ti prozradím, tak říká, odhoďte z právě zvolené mise všechny protipartizánské bojovníky. No, to se hodí. Teďka byste možná mohli namítnout, jak jsem to mohl udělat, když je tady ten pěšák, který říká, že musí být poražen první. No, pokud nějakou kartou odhodíte jinou kartu nepřítele, třeba tady odsaď, tak to můžete udělat, i pokud tomu nějaký jiný efekt brání. Pouze pokud bych útočil svojí vojenskou silou, tak musím nejdříve porazit pěšáka. A pojďme dál, co bychom ještě mohli udělat. No, ten pěšák je ještě mírně protivný, takže já možná ještě prozradím tady Consuelu, která má efekt v útoku, který říká, že má takovou sílu do útoku, kolik je hodnota obrany nějakého nepřítele. Respektive takhle. Odhoďte z právě zvolené mise jednu kartu nepřítele, já volím toho pěšáka, a Consuelo získá sílu útoku ve výši obrany tohoto nepřítele. Takže já si to tady takhle založím. A už bychom si mohli spočítat, jak na tom jsme. Takže tady máme sílu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jinými slovy, jsem schopen splnit misi. Ale kdybych měl ještě 3 body do útoku navíc, tak bych byl schopen porazit i toho žalářníka a to by mě dalo kartu z rezerv. Takže pojďme zkusit, jestli nedokážeme vymyslet ještě 3 body. Mám Sagrario. Tu bych mohl zahrát sem a získal bych jenom 2 body, což by mi nepomohlo. Nebo ji zahraju sem. To mi dá taky 2 body, ale navíc si doberu 2 karty z balíčku utajených makistů. Tak, to si doberu toho třetího špeha
a mám tady tohle. A teď potřebuju už jenom jeden bod cíly. A já možná toho Manuela zahraju taky jako prozrazenýho. Já zahraju všechny karty jako prozrazený. To není dobrá strategie. Protože jeho efekt říká, že se dá zahrát ať už ve fázi plánování nebo útoku a odstraním ze hry jednu kartu špeha z ruky. Takže z těch tří špehů, které mám tady na ruce, tak jednu můžu vzít a můžu ji zahodit ze hry pryč. Což není špatný. To si myslím, že vůbec není zlý. Takže špehy zatím dám na odhazovák, protože s nima nic jiného stejně dělat nemůžu. Sílu mám nějakou docela velikou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 not bad. A pojďme na to. Za 3 porazím žalářníka, který říká, že si můžu vzít jednu kartu tady z rezerv a dostanu ji sem na odhazovací balíček. A porazím i tady Frankisty Fudolí. A tento efekt říká, že právě v nadcházející fázi odpočinku si z balíčku utajených makistů doberu o kartu více, takže nebudu dobírat 5, ale budu dobírat 6. To vůbec není špatný, ale ta daň za to je teda enormní, protože všechny tyto karty, které jsem zahrál do té pravé části, musím odhodit sem. A fakt se mi nedostanou jednoduše zpátky. Tadle ta karta půjde semka. Tudle jsem splnil, což je perfekt. Takže tu si nechám tady takhle jako stranou. Snažím se sbírat vítězné body. Tadle ta byla za 2 vítězné body. Když by jsem měl aspoň 15, tak už je to zajímavý vítězství. Pokud těch bodů nahraju aspoň 25, tak to bude úplně nejlepší, ale to se, přátelé, nestane. A teďka odhalím novou misi, přidám si k ní nové karty nepřátel. Tak, šupito presto, zase podle té hodnoty tady. Karta říká, zničte zásobovací konvoj. Pokud tu kartu porazím a splním danou misi, tak ze všech ostatních dostupných misí odhoďte jednu kartu nepřítele, otočenou lícem zhůru či dolů. To je perfektní. Vyčistil bych si tady všechny ostatní a daleko líp by se mi to plnilo. Takže to je určitě mise na zvážení. Každopádně teď je velmi důležitý okamžik hry v rámci důsledků, což je třetí fáze herního kola. Já se musím rozhodnout, zdali budu ve hře pokračovat. Já bych mohl úplně v klidu říci, mě to takhle stačilo, já to uzavřu a vlastně hru vyhrávám, protože neprohrávám na to, že bych měl 2 nesplněné mise, že by se měl 5 civilistů, anebo že bych měl na ruce jenom samé špehy. Prostě hru vyhrávám. Problém je v tom, že mám jenom 2 vítězné body, což znamená, že bych ji vyhrál jako velmi, velmi, velmi málo, velmi nehezky, velmi, velmi slabě. Takže to je určitě něco, co není ideální. Tak. Koukám, že mi zase streamovací software se zastavil. A zkusíme ho znovu nastartovat. Šupy to presto. Tak, teď už bych měl být zase zpátky. Občas prostě se to zastaví. Tak, ale teď už byste mě zase snad měli vidět a slyšet. Každopádně jinak děkuju Petrovi za 129 korunek, Tomášovi za 5 euro. Moc si té podpory vážím. Každopádně já samozřejmě ještě chci v této hře pokračovat a proto si doberu 5 karet. 3, 4, 5. Tak. Půjdem na to. Takže zpátky další plánování. A otázkou, co s tím? Adolfo je strašně silná karta. Pokud bych ho prozradil, tak si můžu u jedné mise otočit všechny karty nepřátel lícem vzhůru. Nad bet. A má sílu 3.
Když ho zahraju na druhou stranu, tak má útok 0, ale ze zvolené mise můžu jednu kartu nepřítele odhodit. To se hodí až v momentu, kdy ty nepřátele vidím, abych si neodhodil někoho, koho se dokážu v klidu zbavit. Manuela, tou bychom mohli začít. Naplánujeme ji doleva a ona říká, že ve fázi plánování, kdy se zahraje doleva. Jo, měl jsem se dobrá 6 karet, pravda, tak. Děkuju Jirkovi, že mě na to upozornil, měl jsem si dobrá tu kartu více, tak. No, tak to vůbec není špatný. Tak, ona říká, že si doberu jednu kartu z balíčku utajených makistů, protože mi dobírák došel, tak si zamíchám odhazovák a doberu si další, což je špech, no samozřejmě. Tak jo. Nemám, jak se zbavit špeha. Nemám. Špech je k prdu. Já bych potřeboval si otočit karty. Mám hrozně málo efektů na otáčení karet. No nic, prozradíme Adolfa, no. Adolfo bude prozrazen, protože jinak to nepůjde. A budeme odhalovat karty. Otázkou, kam chceme jít, no. Jako mám docela dost karet na ruce, i s docela velkou silou. Tady Nikolas má sílu 4. Takže bych si troufnul na ten zásobovací konvoj. Asi jo, já zkusím ten zásobovací konvoj, takže využiju tady Adolfův efekt plánování, že u jedný mi se otočím všechny karty nepřátel zhůru a uvidíme, co je tady naplánováno u toho konvoje. Adolfo mi to prozkoumá a zjistíme, co tam je. Takže máme tady dva strážný. Ty nejsou moc dobrý, protože musíme zabít ještě předtím, než se pustíme do té mise. Pak tady máme pěšáka, ten bude chránit ty strážný. Takže nejdřív musíme zabít pěšáka, pak strážný a pak můžeme jít teprve na misi. To je jako zlý. To je jako zlý. Protipartizánský bojovník nám zabije nějaký civilisty. To si myslím, že ještě si můžeme lajsnout. Tuhle kartu tady vlastně jako můžeme nechat. A vojín, pokud přežije, tak zamícháme všechny karty utajených makistů v herní oblasti. To jsou tyto. A jednu z nich popravíme. Tak, to taky není ideální, ale kdyby nám tady tyhle ty dvě přežily, tak se jako nic nestane zas tak velkýho, ale tyhle ty tři musíme vyřešit, protože strážný nám hlídají ten zásobovací konvoj a ty strážný hlídá ten pěšák. Takže my musíme zabít pěšáka, pak strážný a pak sem. Což je spousta bodů, protože to je 5, 6 a samotný konvoj potřebuje 7, takže to je 13 bodů. A v tenhle ten okamžik já mám 4. Tak bych musel vymyslet ještě 9. Což jako jde. Ne, že ne. Kdybych prozradil Roberta i Nikoláše, jako oba dva mají prostě sílu za 4, jsou fakt silný, že oba dva prozradím, tak na tom budu už fakt dobře. Ale, jak říkám, přicházet o tolik karet vůbec není záhodno. No, tohle si nechám jako backup plán. Pojďme se podívat, co je tady. Tady je špech, toho zatím můžu dát stranou, ten je zatím prdu. Abel říká, v útoku za každou kartu prozrazeného makisty v herní oblasti získáváme plus 1. Vzhledem k tomu, že docela dost makistů asi opět prozradím, tak jeho utajený efekt není špatný. No, jeho útok by mohl být silnější i za všechny mrtvé civilisty, ale já zatím žádný nemám. Každopádně jdu hrát už efekty pro útok. Tady bych ještě mohl zahrát tady tohle plánování, ale to už nebudu. Budu hrát útok. Takže zahraju Abela na pravou stranu
A on říká, že za každou kartu prozrazeného makisty získám plus jedna. He, na zvážení, zdali teda sem ještě něco nehodím. Každopádně by to bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je furt to hodně málo. No, můžu zkusit zahrát tohle semka a ještě si jednu kartu dobrat, protože to je efekt do útoku. Ricarda, dober si jednu kartu z balíčku utajených makistů. Špech, ty vole. No, s Nikolášem bych mohl ještě riskovat, ale to si nelajsnu. Takže ty půjdeš sem, prozradíme Roberta. Znova čekneme, kolik máme. 1, 2, 3. Ten má za každýho prozrazenýho. Takže 4, 5, 6, 7, 8. A 4 je 12. Bude mi to stačit. 12 se zdá jako hodně, ale to mi nestačí. 10, 12. Ještě potřebuji jeden bod. Můžu hodit sem. A doberte si jednu kartu z balíčku utajených makistů. Hezký. Za každou kartu prozrazeného makisty plus jedna útočný. Takže tohle mi dáte stejný efekt, jako je tady na tom Abelovi. A mohli bychom to udělat takhle. To je docela dobře naplánovaný, si myslím, takže pojďme ještě jednou spočítat teda moji útočnou sílu. 1, 2, 3, 4, 5. Tady to je za každou kartu odhalených, takže to je 5, 6, 7, 8, 9. 9 a 3 je 12 a 4 je 16. Takže já mám 16 bodů síly. A to by bylo, abych si s tím neporadil. Takže, když mám 16, tak já určitě budu chtít samozřejmě splnit misi jako takovou, a což mě nechá z 9 body. Říkali jsme, že musím zabít pěšáka, takže toho zabiju, zbývá mi 8, zabiju oba dva strážní, ty jsou dohromady po 5, takže mi zbývají ještě 3, což znamená, že zabiju i tady tyhle ty dva protivný vojína a protipartizánského bojovníka a úspěšně jsem zničil zásobovací konvoj. Oh yeah. No, tak to nebylo zas tak špatný a ty ztráty nemám zas tak veliký. Tak to by docela šlo. Každopádně porážka. Ze všech ostatních dostupných misí odhoďte jednu kartu nepřítele otočenou lícem z hůru či dolů. Takže takhle si to tady hezky vyčistím. A mnohem si usnadním postup do těch dalších misí, což podle mě není vůbec blbý. Mám 2 vítězný body další, takže jsem na 4. To si myslím, že je hodně dobrý. Přidáme si tady další misi. Přepadněte velitelství protipartizánské jednotky. A brání to 4 karty. Takže to uděláme takhle. Tyhle ty 2 jdou napravo. Tyhle ty všechny se mi podařilo uhlídat společně se špehama jdou do té levé části. Samozřejmě budu pokračovat ve hře, takže si doberu 5 karet. Pořád tam je hodně špehů na to, jak málo mám těch karet. To je něco, s čím si musím poradit, akorát, že vůbec nevím jak. Takže dobral jsem si 5 karet. Uvidíme, kolik špehů tam mám, jo. 1. Tak to ještě jde, to ještě jde. To by ještě šlo. Jinak děkuji Adamovi za 200, vážím si podpory, moc děkuji. A pojďme dále, co by se tady dalo dělat? Tak, přepadněte velitelství protipartizánské jednotky. Pokud tu kartu porazím, tak za každého neporaženého nepřítele u této mise otočte jednu kartu z balíčku civilistů a odložte ji lícem vzhůru na hřbitov. Prostě mě to jako pozabíjí civilisty. Ale já zatím nemám na civilistech žádný ztráty. A je to mise, která dává 4 body. Jakože 4 body. 4 body. To je fakt hodně. 4 body je hodně. Jo, ale jí třeba sen, tak to je už jako fakt jako jednoduchý. Jenom s tou jednou kartou proti. Jo, ale 4 body.
že tady bude hodně. Pojďme se podívat, jestli s tím něco nedokážem. Obrana 7. To půjde. Zkusíme Dominga zahrát na plánování, což je první fáze v kole, jak víme, a říká, u jedné mise otočte jednu nebo dvě lícem dolů otočené karty nepřátel, lícem vzhůru, poté jednu z nich odhoďte. Takže zkusíme se podívat, kdo tady brání to velitelství proti partizánské jednotky. Máme tady operátorku vysílačky, ta víme, ta přidává karty ke všem dalším, to bychom asi chtěli. A ženista říká, že všem nepřátelům přítomným v této misi, kteří nejsou ženisté, se zvyšuje hodnota obrany o 1. Takže operátorka vysílačky nemá obranu 2, ale 3. To dobře. To není úplně fajn. Co bychom tady ještě mohli vymyslet? Manuela, plánování. Když je dám doleva, tak si doberu jednu kartu z balíčku. Pokud je dám doprava, tak odstraním ze hry jednu kartu špeha z ruky. To není špatný, to bych chtěl. To ale zvládnu to. Prozradím a zbavím se karty špeha. Tím špádem mám v balíčku už jenom jednu, takže to už se docela dá. No, ale mám sílu 3. 3 je zoufale málo. Už jsou to všechno karty útoku, no. Jo. Hele, teď přijde na řadu ten twist, o kterém jsem říkal, že vy nemusíte nutně jít do té mise, o které jste si řekli na začátku, že ji víc prozkoumáte. Vy tam vyšlete nějaké vojáky, oni zjistí, kdo tam je, a úplně v klidu pak můžete říct, a ježišmarja, tam to je nebezpečný, já radši půjdu tady zničit opevnění. Což je přesně to, co teď udělám. Já prostě to otočím na druhou stranu a půjdu tady zničit opevnění, protože teď na konci plánování já si musím zvolit misi a volím zničení opevnění, nikoliv teda, že se pokusím přepadnout to velitelství proti partizánské jednotky. Takže volím tuto misi, to je ta, kterou budu plnit, podívám se, kdo tady je, protipartizánský bojovník, pokud přežije, tak otočím vrchní kartu z balíčku civilistů, upřímně řečeno, to mi moc nevadí, zatím civilisté neutrpěli žádné ztráty, pokud jako někoho trefí, fine by me, jako to není tak strašný. Takže potřebuji jenom 5 bodů na to, abych tu misi splnil. Zatím mám 1, 2, 3, tak potřebuji jenom 2 body. No, to není zase tak hrozný. Hele, 2 body udělám i takhle. Jinak já musím zahrát všechny karty, nemůžu si žádnou kartu nechat do příštího kola, takže teďka já budu hrát všechno sem. Soledad má za +1 za každou kartu prozrazeného makisty, což je tady. Takže už má 2, 3, 4, 5... což je krásně tady na tuhle tu misi. 3 body na toho protipartizánskýho nemyslím. Možná. Doberte si jednu kartu v balíčku. Možná vymyslím. Zahraju ještě sem. Takže ještě jednou check, jak jsme na tom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je akorát. Zabijem protipartizánskýho. Žádný takový, že bys tam přežíval, a vyhodnotíme tady tuto misi, kterou se nám podařilo. Jo, já jsem zahrál blbě. Aj, tak rajta. Já jsem dement. Ona má efekt ne při porážce, ale při obraně, což znamená ve chvíli, kdy jsem ji zvolil jako misi, tak jsem měl zahodit všechny karty v oblasti. A teď je otázkou, který... Tyhle ty mají všechny útok, takže ty jsem tam podle mě neměl. A tyhle jsem tam podle mě měl. A tuhle jsem ještě nemusel hrát, protože ta je na odstranění špeha. Takže reálně by to bylo takhle, což znamená, že bych o tohohle přišel. Je to ze hry.
Jakmile zvolíte tuto misi, okamžitě odhoďte jednu libovolnou kartu Makisty z ruky. Aha, tak to si pletu s nějakou jinou misí. Takže když jsem to zvolil, tak jsem měl něco zahodit. No, to už asi zpátky nebacktracknu. To už asi jakože neudělám. Každopádně, tak jednu prostě tady jako se zbavím. Se zbavím prostě tuhle. Jakmile zvolíte tuto misi, okamžitě odhoďte jednu libovolnou kartu Makisty, ne špeha z ruky. No. Což by pro mě znamenalo, že nebudu mít tolik síly. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže to proti partizána prostě nezabiju. No, tohle byl takový mírný zmatek, za to se omlouvám. Já jsem si nepřečet ten efekt té obrany. Každopádně to proti partizána jsem nezabil, ale misi jsem splnil, což je důležité, protože když tu misi nesplním, tak ona by se otočila a kdybych takhle měl dvě ty mise, tak prohrávám hru, takže já ji jako potřebuju splnit. Takže ta půjde sem, nemá efekt při porážce, takže ta se sem jenom dá a proti partizán mi zabije tady nějaké civilisty, konkrétně jednoho civilistu. Jeden civilista je ještě cajk, to ještě jako ničemu moc nevadí. Jeden civilista je ještě v pohodě. Hra by skončila, kdyby mě zabil 5 civilistů. Dáme si další misi, pokusím se nebejt takovej chaotik a trochu víc číst efekty na kartách, ale víte co, ono je to docela komplexní hra, ne, že ne? Ono to docela není nejjednodušší. Mimochodem, teď se dostáváme právě do té fáze, kdy já už jsem ve stavu, kdy mě citelně docházejí karty. Jakože citelně docházejí karty. Furt jsem schopen je točit a furt jsem schopen něco dělat, ale velmi nutně bych si potřeboval odemknout nějaké karty tady z rezerv, anebo vrátit nějaké odhalené makisty, abych byl schopen ten odboj ještě chvíli udržet při živu. Protože v tenhle ten okamžik já mám 5 bodů a říkali jsme, že bych potřeboval nahrát aspoň 15. A to není vůbec jednoduchý. A strašně mě furt láká tady tato karta prostě za ty 4 body. Jako, to bych strašně chtěl. To bych fakt chtěl. No. Tady je ten poslední špech v té mý ruce, ten je na prd. Co by se s tím dalo dělat? Tohle vyšlo, zkusíme zase tady zahrát Dominga, otočíme si ty poslední dvě karty, jednu z nich můžeme odhodit. A máme tady velitele špionáže a velitelku špionáže. Obě dvě ty karty, pokud přežijí, tak mi přidají kartu špeha do balíčku. Což my nechceme. Takže velitelka bude ta, co odejde díky efektu tady Dominga. A už jsme na tom o něco líp. Takže kdybych teď byl schopen dát dohromady třeba sílu 8, abych zabil toho velitele špionáže a splnil misi, tady s těma dvěma kartama bych se smířil. Jo, ale tenhle ten přidává plus 1 ženista, no. Tak 8, 9, jednu už tady mám, bych potřeboval 8. No, to si myslím, že nedám. No. Ale já to stejně zkusím. Takže volím si tuhle tu misi, to je ta, která do toho půjde. Prozradíme Ricarda, nedá se nic dělat. Jeho efekt říká, že teda jednak má sílu 2. A efekt ještě říká, že snižte hodnotu obrany právě zvolené mise na polovinu, zaokrouhleno nahoru. Takže ze 7 se nám stane 4. Not bad. Abel půjde sem, má plus 1 k síle za každého prozrazeného makistu, takže najednou má sílu 2, 3, 4, 5. Jinými slovy, už jsem tohle splnil a velitele špionáže jsem ještě nezabil, protože potřebuju ještě
aspoň jedna, tak tady zahrajeme Soledad, která má také plus jedna za každého prozrazeného makistu, takže má také sílu 2. Takže tohle je 4, 5, 6, 7. Za 4 dám tohle, za 2 zabiju tady tohodle a ty zbylý nezabiju. Mhm. No, to se nedá nic dělat. Tak, tohodle se zbavím. Tyhle ty dva tam zůstávají. A ženy stav vlastně nic už dalšího neudělá, protože on přidával jednak ke všem ostatním kartám v té misi. Každopádně operátorka mě přidá další nepřátelé ke každé misi, kterou mám aktivní. Takže se stane tohle. A tohle to ještě říká, že za každého neporaženého nepřítele, a měl jsem tam dva, u této mise otočte jednu kartu z balíčku civilistů a odložte ji na hřbitov. Takže mi tadyhle umírají civilisté. Už mám dva mrtví, už mám 4 mrtví. O moc víc už si jinak nemůžu dovolit, protože kdybych ještě jednoho otočil, toho civilistu, jako je tam i karta s nulou, jo? Tak jako můžu mít štěstí, ale tohle už je fakt extrémně na hraně a víc už si úplně jako nemůžu dovolit, co se týče těch civilistů. Ale přepadnul jsem velitelství proti partizánské jednotky a tu kartu jsem splnil. Takže tu si můžu dát sem a už mám najednou kolik? 9 bodů. Jej. 9 bodů je určitě lepších než 5 bodů, ale potřebuji aspoň 15. Těch karet je fakt málo. Těch karet je fakt málo. No pojďme se podívat, co nás tady ještě čeká. Takže přepadněte policejní stanici. Takhle si dáme dvě karty. Ve chvíli, kdy vám dojdou karty nepřátel, tak prostě jako zamícháte odhazovací balíček, doplníte, přidáte si další dvě. A je to. A efekt této karty mi se říká, že pokud ji porazím, tak si prohlédnu vrchní tři karty z balíčku utajených makistů, všechny karty špehů vraťte zpět na vrch balíčku a zbytek odhoďte. No. Dobře. Tak to úplně nechci, ale má to 5 vítězných, no. 5 vítězných by bylo dobrých. To by vůbec nebylo špatný, 5 vítězných. No, zamyslím se nad tím za chvíli. Každopádně, ježiš, teď jsem to shrnul. Rikarda jsem prozradil, ten jde sem. A tyhle ty byly tady. Jedna. No, to je těch 5 karet, no. Prostě. To je těch mých 5 karet. O moc víc už toho nevymyslím. Já prostě nemám karty. Nevím, když hrajete vy tuhle tu hru, jestli ten problém třeba nemáte, já ho prostě mám. Mám prostě jako problém, že jako nemám karty. Jestli si nechávám v tom balíčku špatný karty, který nepřidávají tady karty ze zásoby, nebo mi nechodějí prostě mise. Co tady mám za mise? Ne? Nemůže mi nějaká pomoc. Zvolte si jednu kartu z odhazovacího balíčku prozrazených makistů a odhoďte ji na odhazovací balíček utajených makistů. Wow. Takže tohle by mě umožnilo vzít kartu odsaď a vrátit si ji vlastně do balíčku. No tak tady je způsob, jak se k tomu dostat. Akorát tady těch 5 karet nad tím mě úplně nenaplňuje optimismem. Z mise odhoďte jednu kartu nepřítele, otočenou lícem vzhůru či dolů, z jiné mise. To není špatný, to by mě taky mohlo pomoct. A tady ta poslední, zajměte velícího důstojníka, odstraňte ze hry jednu kartu špeha z ruky. To už je skoro k ničemu, vzhledem k tomu, že mám celkem 5 karet. Logicky, já bych měl hrát tady tuhle tu misi, získej zpět statek. Jenže ona chce 8 a má nad sebou 5 karet. Vymyslím 8. Jako vymyslím. Ale co zase prostě přijdu o ty karty, jakože prostě prozradím. To je prostě začarovaný kruh. No. Tyjo. No. Uvidíme. Máme plánování, zahrajeme si zase Dominga. Takový hezký začátek. Podíváme se, co je tady za nepřátele.
protipartizánský bojovník a pěšák. Pěšák. Musím porazit pěšáka, než porazím někoho jiného. A protipartizánský bojovník by mi zabil nějakého civilistu. A když mi někdo zabije civilistu, tak jsem co? Tak jsem prohrál. Jinými slovy, musím porazit pěšáka a potom porazit protipartizánského bojovníka. Což je plus 2 k mým 8, které potřebuju. To nemůžu udělat. No ale já už jako nemám jinou možnost. No a koukneme se, co je tady zbylýho. Volím si tuhle tu misi. Nejhorší mi podělám, no. Tak jako něco se stane. Další pěšák, samozřejmě. Ženista, který přidává plus 1 k obraně. No tak to už je úplně v pytli. A 3 pěšáci. Tak jako otočím. Pěšáky musím porazit, než porazím ostatní nepřátele. To jako nemám šanci. Když ženista všem dává plus 1, tak to je za 3, za 2 a za 2. To nejde udělat. Péťo. Tak ta jediná šance je, že by na tom balíčku nepřátel jsem pak otočil nulu. To je jediný, jak já to můžu hrát. Ale pozor, můžu prozradit Soledad a ta říká, že v rámci útoku odhoďte z právě zvolené mise všechny protipartizánské bojovníky. Že já můžu ho odhodit. A on mě nezabije. No a v ten okamžik já už tady mám jenom pěšáky a zenistu a ty mě vlastně jako úplně nevadí. Takže bych musel udělat alespoň těch 8. Udělám 8. 1, 2. To 2 je fakt málo. Prozradím Nikolase. Ten je za 4. Já jsem na 6. Abel půjde sem a má plus 1 za každýho prozrazenýho, takže má plus 2, takže to je 3. A to mi stačí. 1, 2, 3, 4, 5 a tohle je 9. Takže ji splním. Tohle mě nekousne, to vlastně jako nic neudělá, protože už tam není nikdo moc výkonej. A tu misi splním a porážka říká, že si můžu vzít jednu kartu z odhazovacího balíčku poražených, prozrazených makistů a odhodit je na odhazovací balíček utajených makistů. Takže si jednoho můžeme odsaď vrátit. Na bet. Můžeme si vrátit Roberta, který má sílu 4. Protože ten je tady asi bezkonkurenčně jako nejsilnější. Takže si ho sem vrátím. O tyhle dva přijdu. No, ty jo. 6, 7, 8. Pořád ještě něco uhraju, ale moc toho nebude. Koukneme se na další misi. Braňte rozcestí. Potřebuju sílu 6. A má to efekt obrany. Na to nesmím zapomenout, ten se vyhodnocuje předtím. A říká, jakmile zvolíte tuto misi, okamžitě odhojte všechny karty makistů z herní oblasti na odpovídající odhazovací balíčky. Jo, takže se vlastně na ní dá jenom zaútočit. Nemůžu v podstatě zahrát žádné karty v rámci přípravy, v rámci plánování. Což by mě tolik nevadilo, protože tohle to je fakt už úplně jako poslední výkřik do tmy, který já jsem tady schopen udělat. A pak to budu muset zapicnout. Už jenom to, že teďka ještě pořád hraju, je pro mě jako dost bláznivý. A ten poslední výkřik bych možná klidně udělal tady přes to rozcestí, protože jako nikde jinde ještě může dávat smysl tady zajmout velicího důstojníka. No.
podhodil bych si kartu špeha, což by bylo super, a pak potřebuji jenom 6. Ale má to jenom jeden vítěz, ne? Já jako rád těch bodů měl trošku víc, ať nejsem úplnej dement. Já budu bránit to rozcestí a plánovat teda nebudu nic, protože bych o to stejně přišel. Jakomu by se ten efekt vyhodnotil, jo? To jako jo, možná, že by to dávalo smysl, že bych zahrál toho Dominga, že pak potřebuju 6. 6 jsem schopen udělat Robertem a Abelem. Ale problém je v tom, že pokud tadyhle se otočí nějaká karta, která bude tu misi bránit, tak budu prostě screwed. Tak to prostě neudělám. Ale Abel prozrazený je velmi dobrý, protože on říká, že má plus 1 za každého mrtvého civilistu. A má mrtvý civilisty 4. Což znamená, on sám o sobě má sílu 6, když ho prozradím. Sám o sobě má sílu 6. Že bych si troufnul přece jenom tady přepadnout tu policejní stanici za 5 vítěznej. Kolik mám teď vítěznej? 5, 6, 7, 7 až 4, 11. Že bych přepadl tu stanici. Ty jo, to je fakt jako pokušení, ty jo. Před 5 vítězných, ty jo. Já říkám, tohle to je velmi pravděpodobně moje poslední akce. A tady bych mohl i plánovat. Tam bych mohl i plánovat. Tak jo, tak zahrajem Dominga. To je moje oblíbená karta. Podíváme se, kdo tady je. Žalářnice by mi vrátila kartu. No, velitelku špionáže moc nechci, ale tak jako, že by mě dala prostě kartu špeha, no tak přežil bych to, no. Pokud je tohle fakt moje poslední partizánská akce, tak by mě to asi jako dramaticky nevadilo. Důležitý je, že žádná z těchto karet mě nebrání tu misi splnit. Tak já to zkusím. to je moje poslední prostě jako pokus něco udělat. Já zkusím přepadnout tu policejní stanici. Uvidíme, jestli tady není něco, co by mě v tom bránilo. Ženista mi v tom úplně nezabrání a operátorka vysílačky ve skutečnosti taky ne. Furt mě mrzí, že asi neporazím tu žalářnici, že bych si vodem kartu, ale stejně budu podle mě schopen tu kartu porazit. Že potřebuju 8. Tadyhle má 1. Prozrazený Abel má plus 1 za každého mrtvého civilistu, což znamená pro mě plus 4, v základu má 2, takže to je 6, 7. Zahrajeme to takhle a prostě končíme, no, jako nedá se nic dělat. Takhle je to za 11, nic víc neudělám, za 11 to bych možná ještě něco zvládl, když porazím tohle, tak mám ještě 3 body. A ta žalářnice, ženista jí přidává 1, což znamená 3, jaké ji dokážu porazit. No ji porazím. Tak si doberu jednu kartu z rekrutů. Benigno. Není špatný. No, extrémně dobrý teda taky není. takže to je takhle, ženista už nic jiného neudělá. Tady tyhle dva přežily, takže operátorka vysílačky mi nasází po jedné kartě ke každý další misi. To je jako nepříjemný, ale já si myslím, že žádná další mise už nebude. A velitelka špionáže mi hodí špeha do balíčku. A nic jiného neudělá. A tohle, když porazím, tak si prohlédnu 3 vrchní karty z balíčku utajených makistů. Ten ani už teďka nemám. A dal bych naspět všechny karty špehů bych vrátil zpět na vrch a zbytek bych dohodil. No, tak to už je fakt jako jedno, protože tyhle půjdou pryč a já už mám jenom 2 karty a s nima prostě jako nic neudělám, se sílou nějaký 4-5 už nic tady neporazím. To je fakt jako utopie. Tak, ale tuhle kartu jsem zvládnul
A do další mise nepůjdu, ať je to, co je to. Přepadněte Frankovo velitelství, až bych tady nasázal 5 karet, ale jak říkám, teď je ten okamžik, kdy já se můžu rozhodnout, že se stáhnu a že dál pokračovat nebudu. A kolik jsem teda nahrál? 2, 4, 5 a 5 je 10 a 4 je 14 a 2 je 16, což je víc jak minule. Zahrál jsem 16 bodů. V pravidlech je takový krásná tabulka. 16 bodů, to jsem ještě pořád velmi nevalný. Nevalné vítězství, píšou. Makistům se podařilo osvobodit některé vesnice a města a vyvěsit v nich vlajku Španělské republiky. Odboj byl však následně neúprosně potlačen Frankovými vojsky. K tomu, aby jsem se dostal do normálního vítězství, to bych potřeboval 19. No, 19 nemám, mám 16. Zas tak blbý to taky není. 16 ještě. Na mě je to dobrý. Na mě je to dobrý. Na mě je to fajn. No, každopádně, přátelé, to je, jak se hraje vzdor. Omlouvám se za, ještě jednou za ten jeden chaotický, za to jedno chaotické vyhodnocení té jedné karty. My se jinak doufám, že jste z toho pochopili, jak se tato hra hraje. Opět říkám, že pak jsou tady ještě nějaké scénáře, které vám to dokáží dál variovat, včetně historické kampaně. Ale já jsem se pořád ještě k tomu neodhodlal, protože pořád ještě moc nechápu, jak to vyhrát. Takže fakt to dost nechápu. Ale ta hra mě strašně baví. Jakže fakt mě hodně baví. Je to nádherný přemýšlení právě nad tím, že máte tu kartu a teďka přemýšlíte nad tím, jestli ji zahrajete doleva nebo doprava. Když ji zahrajete doleva, tak ona má slabší efekt, za stolik věcí vám nedá, ale zůstane vám v balíčku. A nebo ji obětujete a prostě se vám bude ten balíček stenčovat, tak jak to historicky bylo, že oni samozřejmě přicházeli o ty svoje síly, ukrývali se, Franko je objevoval, popravoval, zavíral a tak dále, takže je logické, že ten odboj se prostě zmenšuje, až v podstatě zanikne. A to ta hra umí úplně krásně odvyprávět, právě i přes to rozhodování, což je úplně super, že fakt furt říkáte takhle, anebo takhle, abych měl dostatek té síly, a furt si říkáte, jako kolik chcete porazit těch nepřátel, kolik chcete dát do té mise, možná, že někde jsem třeba i udělal chybu, že jsem tu misi třeba nesplnil, a respektive, že se mi splnil takhle, a možná, že jsem se měl víc soustředit na něco jiného, ale mně prostě přijde, že tu misi vždycky splnit, prostě to prvořadý, protože jinak na to prohrajete. Já jsem na to prohrál svoji první hru úplně jak nic. Takže jsem se od té doby vždycky snažil udělat to tak, abych tu misi splnil v tom prvním plánu a všechno ostatní, prostě jako se něco stane. Málem jsem to projel na ty civilisty, o tom samozřejmě žádná. Mám 4 mrtví, kdybych jich měl 5, tak ta hra taky končí. Ale podařilo se mi to ustát, nazbírat nějakých 16 bodů, 17, kolik jsem jich měl, 16, jsem si málem jeden přidal. 16 bodů taky není špatný, ale jak nahrát prostě jako 25 bodů, jako, to já fakt nevím. Jakože fakt, že samozřejmě 16 bodů a kdybych třeba ještě se mi podařilo splnit jednu misi, třeba tady tudlentu, tak v ten okamžik, ta je třeba za 5 bodů, a už nemám 16, a mám 21 a už prostě toto vítězství, jo. Ale prostě bych potřeboval ještě to jedno další kolo a samozřejmě pokud jako váš balíček vypadá takhle, že jako jediný, co si můžete dobrat do ruky, tak to je prostě jako banda špehů a jeden prostě zapomenutej makista. To jak byl ten Japonec, který se bránil v tom lese ještě jako desítky let po skončení druhé světové války. Tak to je tadyhle jako Benigo, no. Ale je to krásné, přátelé. Je to, mám strašnou radost, že vychází takhle krásné solovky v dnešní době, že máte prostě Comancheri, a že vycházejí i různé menší věci, jako je Velkoměsto, Citrusy a tak dále. A teďka aktuálně právě Vzdor, což je malá, ale ve skutečnosti docela dost přemýšlivá a vlastně ve skutečnosti velká hra
o boji makistů proti generálovi Francisco Frankovi. Musel jsem se znova podívat do pravidel. Tak jo, přátelé, to je ode mě všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště, třeba u ranní kávy, což bude někdy v pondělí. Do té doby užívejte, zahrajte nějaké fajnové hry a já tohle tady možná ještě jednou otočím, protože mi to prostě jako nedá, abych nenahrál aspoň 20 bodů. Myslím, že to jako určitě nějak musí jít. Tak jo, já to ještě zkusím. Mějte se, zatím. Ahoj.